Takže lidičky, jak se vede? Vítám vás zpátky. A před chvilkou jsme dokončili tuto krátkou misi, kterou jsem čekal, že bude trochu delší, ale to nevadí, jdeme na 6. Jako 6. misi, 6. planetu, já tomu říkám mise, no, tak snad budete rozumět. 6. patří mezi moje ty první nejoblíbenější, jo, protože tady no prostě bude sranda. Aspoň trochu teda. Proč to furt bliká? No. Jak vidíte, máme tady dobíjecí jednu věc krásnou, a to je právě tahle, která mění ty vandráky v naše lidi. Což se bude velice hodit, já vám za chvilku hned ukážu proč. Jo, taky jste si mohli všimnout, že tohle je vlastně první mise, kde máme proti sobě hned 2 kmeny. Říkáte si 2 kmeny, tak to bude v hajzlu, to určitě prosedem. Ale jde pak. Výhoda tohohle je, že vlastně všichni kmeni jdou proti sobě. Jo, takže si nemusíte nějak strachovat, že proti sobě budete mít třeba i 3 kmeny, což je maximum, jo. Jak jistě víte, jsou tady červený, žlutý a zelený. Tady máme zatím jenom žlutý a zelený. Tak. To bychom měli. A teď to jdeme využívat, páč tady je opravdu moc, jak vidíte. A čím dřív je prostě seženem, čím dřív je seženem, tím víc budeme mít many, tím rychleji se to bude dobíjet, tím dřív budeme mít větší armádu a tím dřív dohrajeme tohleto kolo. Takže jdeme na to. Takže schválně. Ze 2 jsme jich získali 13, což je opravdu pěkný číslo na to, že 199 je maximum. To je fakt jako pěkný. Jdeme dál teda. Tady to bude sice horší, ale furt to jako nebude zanedbatelný. 4, no to je pěkný. Jaká ten stromeček, takže ho nasekej. A jdi tam. Tady máme další. Takže takhle. To máme 7. 7! Tak, jdeme zpátky. Teda s nima jako. Tady máme další někde. Tady když se podívám, tady máme další 4. Tady už to jako pomalu dochází, no. Ohejte se. Každý vojáček se počítá. To jako si pamatujte. Když to jako vypadá, že prostě nemáte... Když si občas říkáte, že to prostě nemá cenu, kvůli jednomu, věřte mi má. Ten jeden dokáže docela rychle změnit rychlost dobíjení té many. I když to tak nevypadá, je to tak, věřte mi. Takže postavíme si baráček, tady je takový první kolo, kde bude moc vypadat vážně dobře. To znamená, že bude mít jako velký území. Takže takhle, tady to je prostě ideální místo na použití cheatů, jo. No pojď, výborně. Tady to je prostě ideální. Co tu máme dál? Tady jednoho. Má to cenu určitě. Řekl jsem, že to má cenu, ty jsi tam mohl být taky tupče. No možná jste mohli slyšet, že tady je někde nějaká ta kamenná hlava, což je pravda. A tady si můžete všimnout, že tady máme spousta otazníčků vlastně. Ty jsem vám vlastně nevysvětlil, co znamenají. Tak logicky jste si v předchozích partů mohli všimnout, že když máte nějaký otazníčky tady s těma, tak to znamená, že tam vlastně budete moct mít nějaký kouzlo. Ale vzhledem k tomu, že tady už není žádný teda vlastně je jeden. Tady to. To je, jak jsme se naučili v prvním kole, možná si pamatujete, první planeta. To je takový to, jak propojuje ty ostrovy, no. Tady se to bude hodit potom třeba. No, takže využijeme to. A nezájem lidi. Máme tady dost lidí už, takže nemusíme nějak strachovat. Postavíme si zase navrhneme si pár plánků. No, tak krtkaj, určitě, já už neumím mluvit, krucina. Těch pár partů předchozích to už je nějak moc na mě. No nic, no, tak pojďte. Máme dost many, takže nemusíme se nějak strachovat. A jako hned na začátku mít nějakých 56 lidí, to je jako hodně slušný. No, tady si ale budeme muset vytvořit nějakou obranu. Jo. To znamená, že si sem postavíme nějakou věž. Nějaký věže. Do těch věží potom dáme nějaký tyhle jehovisty a oni budou přemlouvat ty věžičky. Ty nepřátelský jako. No který jiný, že jo, naše asi těžko. Jsi dobrý debil.
To si tím můžete stavět, hele. Jo, tohle je sice taky důležitý, ale chceme napřed obranu. A dobrá obrana je někdy perfektní útok. Tady jsou taky pěkný, ale jako blbý je, že já se k tomu potom nedostanu. Když nevím, co je tohle. To bude asi ta hypnóza. A hypnóza se bude hodit tady na to. Jo, pravda. Tak jsem to dělal, myslím. Takže jo. Pojď taky, pojď. Blbče. Tak, pomodlete se. 60 lidí, hele, to je pěkný. No, takže. A jo, je tady hypnóza. To využijeme na tohle válečníka, tady se pomodlíme. A výhoda, víte, jaká to bude mít výhodu? Tady to se potom spojí. A nepřátelé obvykle, jako ty zelený, ty budou obvykle chodit tudy. A tady jako spadnou jako do války s tímhletím kmenem. Takže já bych řekl, že to bude hustý. No. Dáme si tyhle, já to tady je třetí. Proč tam taky? Dobrý. Dobré ty. Cože? No vidíte. Prostě využívá po nás. No, počkej, aha. To trochu nasrali, co? To byly být asi její. Ne, přeháníte to zase, nechci, abyste umřeli. Pojď, sejme mi, dělej, pojď. Dobře. Tak jo. Dáme si 3, ne 4. 4. Válečník ještě není, no tak na co čekáte, kluci? Dáme to takhle, aby to nebylo furt stejný. Krásně to vyšlo, takhle. No já to nemusím říkat, vlastně jak to vidíte. Jo, tady to dáme na druhou stranu, aby když tak nemuseli hned běhat do nich. Takhle. To bude plánku, panečku. Ale to je nějaká nepříjemná věc prostě mít taky dostatek dřeva, že jo? Jak jsem o tom mluvil v předchozích partech. Já se bojím, že mi nebude rozumět, já mluvím docela daleko od toho mikrofonu. Jo, to bych se zbláznil, kdyby tomu nešlo rozumět. Hej! Co to má znamenat, krucinál? Do nich! Zapte je! Ne. To by zemřeli. Jeho vysta. Rychle. Co dělá, ty vole? Ty vole, ne. To je přesně ono, jo. Ale ne. Já chápu, že jsou nasraný, že jsem jim jako zabil šamana, jo, ale jako nemusíte nějak jako přehánět. No tak. No nic, no. Hejte se, opravte to. Opravte to. A prostě půjdete tam, prostě. A nebudem se tady s tím nějak zdržovat. Tady to bude taková slabá náplast na předchozí ztráty. Jo, tady si postavíme věž pro samotného šamana. Tak můžete stavět, jestli chcete. Jestli nechcete, tak stejně stavte. Proč to tady nikdo nestaví? Jo, aha, ten nedostatek dřeva už. No nevadí, proto potom skočíme. Tak. Tak, stavte. Může to pomoct, ne? Aspoň trochu. Si dál. To je krásný, jak z té věže prostě jde ta maska, ne? No, to jenom vypadá, ale...
Jsme mohli, ne už. No jak vidíte, tak to prostě dočasně budeme mít tu. Dočasně budeme moct ovládat nepřítele, no. Tady je výhoda ta, že prostě to se už nějak nemusíme řešit, no. No a vidíte to? Prostě je to spojený. Tak, a tady se potopilo, takže po vojáka přišli oni, ne my. Tady se podíváme, tak ten tmavě modrý kruh, to je prostě ta signalizace, jak jsem říkal, kdyby se přibližoval nepřítel, tak začnou zvonit bubny. Ale ta silná modrá čára, to znamená dosah. To znamená, když je nepřátelský voják v tomhle dosahu, to znamená, že je můžeme přemlouvat už. No. Jo, teďka mě vlastně napadá, jak bych to udělal, abych to rozděloval, ale to je asi jedno. Já vám nějak nebudu hlásit, jako, kde to asi rozdělám, kde to rozdělím na nějaký part, ale prostě až to dotočím, tak to dotočím, takže když tam třeba máte teďka dokonce nějakých pár minut, tak se nedivte, když třeba v dalším partu budu pokračovat nějak a na konci tohoto partu se vám nějak jako se s váma nerozloučím nebo tak něco. Prostě takhle to asi bude. A vzhledem k tomu, že tady máme opravdu nedostatek dřeva, tak bychom s tím měli něco dělat, jako. Takže si najmeme zase nějakou dřevorubeckou četu. A ta bude dovážet dřevo. Sem. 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 Tak. Kolik to má? 2, 4, co to? Jo, první nepřátelé. No nic, no, kde tady ještě nějaký tenhle? Máš být tady, moment. Co to má znamenat? To ne jako. Fail. Trochu nevychytali, no. Jo, to je ta dřevorubecká četa. Co to? Tak to ne jako. Nechceme. Pryč. To je hrozný bůh, ale... Chudák. No nic, no, tak aspoň jsme získali nějaký vojáky. A získáme všechny dokonce, výborně. A nepřišli jsme zatím o jedno, ani o jednoho. Tak, teď dovnitř. Ale zatím můžete stavět dál. Signál, já se bojím, že prostě mi fakt nebude rozumět, já do toho mluvím docela daleko. A nebo naopak, když to mluvím docela blízko, tak to by to nebylo ještě horší potom. Co to? Aha, další lidičky. Tak to jo. To jakože jo, jako. No nic, no. Moment, to už je útok? Ne. Nebo možná jo, ale... Tady potřebujeme víc dřeva prostě. A když já říkám víc dřeva, tak to prostě znamená víc dřeva. Co si myslíte, že děláte jako? Vy 2, nebo vy 3, vy 4. Vy jste přímo ideální adepti na to, abyste dovezli nějaký dřevo. Takže sem. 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 Tak, no vlastně já to nemusím vůbec nějak říkat, prostě to vidíte. Natěžíme si tady prostě nějaký dřevo. Tak. A teď jak to vypadá? Můžeme si krásně trénovat střelbu na věž. A nebo když jsme u toho, tak můžeme rovnou skočit pro to kouzlo. Jo, já si to uložím napřed.
6. Co to? Jo, dobrý. A to se mi líbí, to je, já to totiž hrozně rád pozoruju. Jo, dobrý kolo je taky 6. Protože tam tyhle ty žlutý, ty jsou úplně ve prostřed všech kmenů. To znamená, že na ně všichni útočí. Pochopitelně až na mě, že? To je největší kravina, co můžete udělat, no prostě. Vzít si blesk, uhodit tam, a pak tam uhodit ještě jednou, ale hned, jako bez přerušení. Jako ne bez přerušení, ale prostě bez... Nečekat, až to dohoří prostě, to je ta největší kravina, co můžete udělat. Protože to nebude mít vůbec žádný efekt. Tak. Po mně asi. Tam tarara. No dobrý. No. Máme to? Máme radost? Máme radost. Jdeme domů. To má být útok? Zelený poplach. Červený poplach. Je dobrý. Ty vy jste nebezpeční, já se jí bojím. U těch totiž nikdy nevíte, co vám vyvedou.